Ahoj. Však já jsem Lukáš Raň, vývojář tady z MOL Groupu, v týmu Loženky. A já jsem připravil prezentaci na to, jak funguje vůbec PAPko, co to je PAP interpreter, potažmo parser. A připravil jsem to z toho důvodu, že u nás v Ložence jsme zaváděli před časem nějaký code style. A bylo tam dost diskuzí o tom, jak vlastně funguje PAP, co je rychlejší, co je lepší psát, co nepsat. Takže jsem se rovnou přečetl z PAP internet, vlastně jak to funguje, pak jsme na základě toho vymysleli, jakým způsobem to psát. Takže co nám dneska čeká? Projedeme si tenhle ten obrázek, zjistíme, jak to vlastně funguje. Od okamžiku, když přijde PAP script na z webového serveru, přímo do PAP, co se s tím stane a jakým způsobem se to vypisuje vlastně na výstup. První věc, potřebujete mít PAP script. Takže já jsem tady vymyslel nejjednodušší způsob, jak vypsat jedničku. Deklarujete si proměnou var 1, máte funkci echo var, která vypíše proměnou, kterou to přijme var, zavoláte si echo var, takže se vypíše na výstup jednička. Jakým způsobem se to ale zpracuje? První část, ve chvíli, kdy se ten script načte, vlastně, když se o to vyboj server vlastně zažádá, tak zažádá o nějaký entry point, index PHP a začne se nějakým způsobem zpracovávat. První část zpracování je, když se prožene skrz Lexer. Lexer je vlastně tokenizátor toho skriptu. Všechno, co máte napsané v tom PHP skriptu, tak se vlastně první částí převede na pole tokenu. Používá se na to R2EC, E2C, což je generátor Lexeru, je to open source. PHP už je od verze asi 2, možná 3. Potřebujete mít slovník, takže PHP jako takový má prostě nějaký slovník tokenu, na základě kterého se vygeneruje pomocí toho RE2C generátoru samotný Lexer. A ten pak veme váš PHP script a vlastně si to na základě všech těch jednotlivých klíčových slov, který už to máte definovaný, vygeneruje samo nějaký pole prostě tokenů, který se dál pak dá zpracovávají. Pokud si chcete vypsat ty tokeny, tak v PHP je na to rovnou nějaká funkce, funkce token get all, a ta vám vypíše něco takovýhle. Tady to už je trochu upravená verze, vy dostanete pomocí ty funkce prostě pole nějakých čísel, nějaký asociativní pole, je tam prostě k kterým řádku to je a nějaký číslo toho tokenu. Já jsem to tady vypsal trošku do čitelnější formy. Nicméně, jak vidíte, tak dokážete vlastně z toho dostat poměrně celý zápis. Vlastně vám to prostě každý ten vlastně znak z toho vašeho skriptu nějakým způsobem stokenizuje a převede do nějakého prostě pole. Když to máte, tak se tady to celé pole strčí do parseru. Parser vlastně zodpovídá za nějakou správnost toho vašeho, ty vaší syntaxe. Kontroluje se na základě nějakých pravidel. PHP používá Bison, což je generátor vlastně samotného parseru. Funguje to takovým způsobem, že vy si definujete soubor pravidel. Na základě těch pravidel se vygeneruje samotný parser. A ve chvíli, když máte pole tokenu, to se tam nacpe a prochází se pomocí nějakých regulárních výrazů a dalších věcí celá správná syntaxe. Ty pravidla jsou definovaný nějakým Zend language něčeho. Souboru je to přímo v source kodu, PHP, pokud se chcete podívat. A jaký pravidlo? Je tam těch pravidel strašně moc. A tady to je pravidlo na zavolání funkce třeba konkrétně. Můžete si zjistit vlastně, co všechno se kontroluje, když voláte funkci. První call je function call, nebo argument list, to jsou do jednotlivý pravidla. U toho function callu můžete vidět, že se kontroluje nějaká syntaxe. Vždycky máte vlastně nějakou syntaxi a k tomu se pak přidává nějaký handler. První, třeba projde se ten první kus, class name, a pak za tím je legendární PHPovská hláška. Class name klasicky, máte prostě název třídy a ten pyam nekud do time je dvojtečka dvojtečka. Je to nepřeložená ještě část zebrešiny, protože když se kluci vyvíjeli, tak prostě vyvíjeli to v Izraeli, tak si některé věci ještě úplně nepřeložili. Tohle to tam zůstalo, je docela těžké to jakoby úplně vyndat. Ale co to znamená to pravidlo? Říká se class, název class je dvojtečka dvojtečka, zatím je nějaký argument nebo nějaký název další. Když vám tady to splní, tak to může jít dál. Může se zavolat správný handler. Zendist je static call, asi znáte class dvojtečka dvojtečka, static volání. Pro argument listy kontroluje se, jestli je tam správná jaká syntaxe, máte prostě prázdné uvozovky, nemusí se s tím dělat nic, prostě se zavolá funkce done. Pokud to není prázdný, tak se zavolá další nějaký pravidlo, který si kontroluje, jestli máte ty parametry napsané správně, že máte parametry čárka například.
tímhle tím způsobem vám to prožene vlastně celý ten váš kód v jednotlivém souboru. V každém souboru se vám to projede. Zkontroluje se syntaxe a ve chvíli, když je to správně, tak se generuje abstract syntax tree. Tohle je novinka v PHP 7. PHP 500 tohle nebylo, tam se vlastně hned při tom parsování generovaly obkody. V PHP 7 se to rozdělili. Rozdělili to z toho důvodu, že oni už to měli takým způsobem zadrátovaný, že už prostě nešlo s tím dobře pracovat. PHP 7 se přibylo spousta nějakých dalších instrukcí pro VMko, ale tohle to jim vlastně umožnilo je tam přidat bezbolestně. Oni to úplně rozdělili, celý to přepracovali z PHP 5.6, na 7. asi víte, že došel poměrně velký refaktor. Abstract syntax tree vám vlastně vygeneruje z toho vašeho souboru něco takovýhle. Tohle to je spíš pro ukázku. Funguje to potom maličko jinak, ale je to stejně takovýhle struktuře. Je to vlastně pole, v poli, stromová struktura. Je to kvůli tomu, že se to pak hrozně dobře čte. Můžete na to napsat nějaký jednoduchý algoritmus. PHP používá RPN, Reverse Polish Notation, což je způsob čtení vlastně stromových struktur. A na základě tady to čtení vlastně můžete pak generovat poměrně jednoduše nějaký instrukce, když si zkontrolujete vlastně který vlastně některá instrukce a jaký parametry k tomu mají být. Hlavní důvod je prostě rozdělení toho. Hlavní důvod té implementace abstract syntax tree je vlastně to rozdělení generování opcodu od samotného parsování, což dává smysl, prostě nechcete mít dvě věci v jednom, děláte prostě jednu. A když vygenerujete instrukce, fabrikuje se to obchody, intermediál kód někdy fungují tak různý jazyky, i Java vlastně takovýmhle způsobem funguje. Vygenerujete pole nějakých obchodů nebo prostě hromadu nějakých obchodů. Jednotlivých instrukcí, který pak zpracovává Zend Virtual Machine. Každý ten obchod má pak ve výjimku nadefinovaný vlastní handler. Handler postupně čte vlastně jednotlivý obchody, vybere se správný handler, přiřadí se správný argumenty a něco se s tím stane. V PHPku máte zhruba teďka tuhle chvíli asi 200 takových instrukcí pro samotný VMko. Důležitý je vidět u obchodu, že je to vlastně tří adresní struktura, máte dva parametry a dva vstupní a jeden výstupní a nemusíte je vždycky používat. Některé obchody prostě používají všechny tři, třeba Zend Add, což je instrukce na sčítání dvou čísel. První dva operandy jsou prostě sčítací. Jedna něco, 1 + 1. A pak máte třetí, který se používá na výstup, který se vrací ve výjemku jako nějaká temporary variable. Ten náš skript, který jste viděli na začátku, se přegeneruje do nějakých takových instrukcí. První asi fajn vidět. První assign je vlastně opcod, který přiřazuje nějakou hodnotu do nějaké proměny. Je tady operand vykřičník 0, nahoře vidíte, že to je compiled var, vykřičník rovná se var. Takže assign je vlastně přiřazení do proměny var, jednička, operand 1. Nop pak nic nedělá, ten je tam z jiných důvodů. Init fcall je potom inicializace vlastně funkce echo var, poslání proměny var a potom se zavolá. No, to jste viděli vlastně v tom prvním skriptu. A potom se to máte ještě vygenerování obchody pro samotnou funkci, ten vnitřek, kde se funkce nejdřív přijme, samotný parametr, něco s ním udělá a pak se returnuje. Když máte vygenerované obchody, tak to ještě není celý. Prožene se to takzvaným optimizerem. Ten optimizer má 16 úrovní nějakých optimalizací, které jsou vypsané tady, pokud vás to nějak zajímá. Optimalizuje se tam spousta věcí. Vynechává se všechny obchody za returnem. Samotné generování obchodu vám vlastně vygeneruje všechno, co máte v tom skriptu, ale potom se to optimalizuje, aby tam těch obchodů bylo co možná nejmín. Zruší se všechny kód vlastně za returny, za throw, všechen deadcode se vlastně může tady tím způsobem smazat, nemusí se to vůbec jakoby pak ukládat nikam, nemusí se to provádět. Všechny volání konstant. Když máte někde použitou konstantu, tak obchody se vám vygenerují tím způsobem, že se vám zavolá konstanta, naště se hodnota, přiřadí se to do proměny. Tohle všechno se může nahradit, může se použít rovnou ta přímo hodnota string.
a podobné další optimalizace. Nemusíte vracet, nemusíte mít oddělenou vlastně proměnou od returnu. Třeba někteří to máte rádi, že si zavoláte nejdřív nějakou funkci, která vám vrátí hodnotu, to si vložíte do proměny a potom mi dáte další řádek return, nějaká proměna. Tohle to vám to zruší taky, zavoláte rovnou prostě výstup. Takže pokud se někde vedli nějaké diskuze o tom, že return je lepší mít hned nebo potom, tak je to vlastně úplně jedno z té rychlosti. Potom, co to zoptimalizujete, tak se to uloží do OP cache. OP cache slouží k ukládání obchodu. Je tady už od PHP 5.5, můžete si to nějaký extenzivně dát i do nějaký starší verze PHP, pokud tě vám libo. V PHP 7 by měla být defaultně už zapnutá. Když přijde první request na ten váš soubor, na ten index PHP třeba, tak se provede všechno, co jsem řekl vlastně. Stokenizuje se to, sparsuje se to, zkontroluje se syntaxe, vygeneruje se abstract syntax tý, vygenerují se obchody, uloží se to do OP cache. A když přijde druhý request, tak se nejdřív podíváme do té OP cache, jestli to tam je. Když to tam je, tak se tady to všechno přeskočí, natáhnou se všechny ty obchody a začne se to posílat rovnou na VM-ko. To je obrovská optimalizace. První, jakoby ten první request vám bude vždycky trvat strašně dlouho. Ale ty ostatní requesty budou pak už hodně rychlí. Ta OP cache je dost rychlá. Není třeba to znovu všechno kompilovat. Kompiluje se to znovu jenom v okamžiku, kdy se váš soubor změní, tak se znovu vlastně revaliduje také. OK. Když už máte polo obkódu, tak je fajn se taky podívat, jak se to vypisuje. Všechny ty obchody se pak posílají na VM-ko, což je prostě běžící virtual machine, který zpracovává samotný jedny obchody, podle toho, jak vám to tam přijde. Každý handler si spravuje vlastně sám paměť, je zodpovědný za to, že si něco alokuje, následně to po sobě smaže. V první části jsme viděli nějaký var rovná se 1 a viděli jste, že se vygeneroval obchod assign. A v okamžiku, když se vlastně zavolá vlastně handler na assign, tak to znamená, že se musí vytvořit nějaká datová struktura, která uchová to vaší proměnou, kterou pak budete chtít používat dál ve všech kódech. Protože i to VM-ko se snaží uchovat, samozřejmě nemůže zpracovávat jeden obchod jako byl buzzerně za druhým, ale vy už někde používáte prostě nějakou proměnu a pak ji o 10 řádků později použijete třeba znovu, tak tu proměnu už musíte mít nějakým způsobem uloženou za běhu už v paměti, aby se s ním mohli dál pracovat. Tomu slouží zval. Zval slouží i k tomu, je to vlastně interpretace vaší proměny, je to datová struktura, struct, která nese nějakou hromadu informací. Důležitý, jediný dvě důležité asi informace, které jsou k tomu nějakému zpracování, jsou refcount a samotná hodnota. Samotná hodnota je asi jasná. Když si vezmeme náš zval, který by se teďka v tuhle chvíli vytvořil, to by dnes prostě jedna. A refcount by byl taky jedna, protože jedno prostě použitý. Refcount se počítá na všech proměnech a je to číslo, které určuje, kolikrát je ta proměna použitá v kódu. V nějakém skoupu. Dejme tomu ve funkci, byste měli jiný skoup než v tom globálním skoupu, jo? Máte refcount. Pokud bych použil tu funkci dvakrát, zvýší se vám to jedno. Když ji unsetnete, tak se refcount sníží o jedno. V okamžiku, když máte refcount 0, tak se může vymazat z paměti za běhu. OK, vytvořili jsme si zval. To byl ten náš obchod assign, první část. Pak jsme tam měli nějakou inicializaci funkce, echovar, která přijmenovala nějakou proměnou. Takže když přijde tenhle obchod, byl tam init fcall. To je oproti PHP 7, oproti PHP 5 se další vymoženost PHP 7, kdy se nejdřív inicializuje vlastně funkce a ta funkce se inicializuje tím způsobem, že se vytvoří datová struktura z execute data, která vlastně nese všechny obchody, které jsou provedeny v rámci té jedné funkce. Zapíše se to do něčeho, čemu se říká zendvm stack, kde se to je pole vlastně zásobníků a jednotlivých zásobníků pro jednotlivé volání jednotlivých funkcí, které jsou v tom vašem souboru. V našem případě by bylo jedna funkce, takže jeden frame layout vlastně v tom vašem VM stacku. Ten zásobník vypadá tím způsobem, že máte zend execute data, což je struktura, která nese úplně všechno o té funkci, jaký název, všechny ty obchody, které se mají zavolat a další věci. Všechny parametry se vám vlastně připisují už v okamžiku k tomu zásobníku, se vám vlastně přilepí k,
tomu slouží ta i initfcall. Vytvoří se zend executable a naspouští vám vlastně kolik parametrů je potřeba alokovat paměti, aby to bylo připravené na nějaký zavolání. Ten zend executable data vypadá zhruba takhle. Ale obrázek jsem si teda s dovolením vypůjčil od někoho z Číny. Co taky se někoho půjčil. Ale je to vidět. V tom zend executable data máte vlastně první je pole nějakých opcodů. Je to opline, je to vlastně fakt pole jednotlivých opcodů, který jste viděli. V našem případě je tam temní třek té funkce. V rámci samotného scopu jsou vytvořeny nějaké funkce, ale nějaké zvaly. Pokud inicializujete vlastně proměnný v té funkci, tak se vám vlastně vytvoří v rámci toho scopu zend executable data. A to je asi tak nějak všechno, co tomu potřebujete vidět. Když si projdeme celý ten náš skript, co se s ním teda stane na úrovni VMka. První část zavolá se assign opcode. Strčí se to vlastně do proměnný var, vytvoříte zval, který nese hodnotu 1 a refcount 1. NOP nedělá nic, v rámci optimulace by se stejně smazal. Initfcall inicializuje funkci, naspěje se to do toho stack VMka, připraví se v paměti, no, připraví se vlastně paměť na parametry, a to je asi tak všechno. Send var následně pošle do toho, je to vlastně stack VMka, jednotlivý parametry, který tam chcete mít. Do toho zásobníku se uloží jednička. Následně se zavolala funkce echovar, abyste vypsali tu jedničku. Když se zavolá echovar, pošle se tam ten parametr, to dělá send var. Pak se provede funkce, tím se dostanete do opcodu vlastně dalšího scopu, což je ten náš zend executable data pro konkrétní funkci. Zavolá se receive opcode, který si natáhne vlastně proměnou z příchozího parametru do nějaký vlastní temporary proměny, aby z ní mohlo pracovat uvnitř scopu té dané funkce. Vypíše se echo, náš cíl. Vypíše se echo podle přiřazený proměny procento, no, vykřičník 0, což je vždycky počítaný od scopu procento 0, procento 1. Je to označení temporary variable toho jednoho příchozího parametru. Zavolá se return, ukončení funkce, klasicky. A zavolá se return, ukončení scopu. To echo posílá hodnotu rovnou na výstup. Webový server se to pak buffruje a čeká, dokud mu nepošlete nějaký signál. Už neposlouchej, pošli to dál. Když se zavolá poslední return globálního scopu, zavolá se i ukončení vlastně celého procesu PHPka. Webový server řekne, a už mám celou odpověď a můžeme to poslat na klienta. Tak jo. Vypadá to takový zak... Hodně pod pokličku. Hele, to kešování toho opcodu probíhá nějak jako kdyby na úrovni, tak nějakým scopu. Myslíš? Jak to myslíš? Toho PHPka. Jakože budu mít dva projekty, které vlastně mají jako kdyby třeba stejný soubory. V jednom to změním, v tom druhém jsem to nezměnil, tak jestli tyhle ty keše jsou jak kdyby oddělený. Běží ti to na úrovni vlastně celého PHPka jako takovýho. Takže když máš 10 třeba PHP vedle sebe, tak si ti to vždycky kešuje v rámci toho jednoho. Takže pokud nějakým způsobem škáluješ, tak nejdřív se soubor dostane do jednoho PHP, tam se ti to jakoby vygeneruje obchody, uloží do keše, ale ty nejsou sdílený vlastně mezi jednotlivými PHP, nebo nevím o tom. Ja. Takže jakoby, když přijde první request prostě 10x na pokaždý na jiný aplikáč, tak se vám to prostě vždycky zkompiluje poprvé, prostě pomalu. Pak to funguje už docela hezky. Já jsem spíš řešil to, že máš jako kdyby dva různý zdroje tý samý třídy třeba a běží to na tom stejném PHP. Jako, že máš ve dvou souborech použitou stejnou třídu a potřebuješ už využít obchody tý jedné funkce. Máš ty dva samý soubory, které jsou vlastně jak kdyby to, jsou to dva projekty, běží to na jednom PHPku. Tak cache per soubor, takže... Jo, cache přesně, cache per soubor, takže pokud... Takže je to na cache dvakrát ten soubor. No, ne, jako dvakrát... ty využiješ z jedné klasy, vlastně využiješ jakoby obchody ty druhý. Jako dva zdrojový soubory, že jo, jsou sice stejný, no. To třeba z vendoru. No. Jo, ale jsou to dva projekty, že jo, to znamená ten projekt, ten soubor je na tom disku je fyzicky dvakrát. To asi bude, no. Neměla by ta otázka být položená, jako když používáš jakoby nějakou inkludovanou klasu, nebo když používáš jednu klasu na dvou, třech místech. Má ta klása, která je ve samostatném souboru,
má potom tu opcache jenom jednu, nebo jo. V každém tom jo. se vytváří? Využiješ normálně opcache prostě pro ten soubor. Je úplně jedno, kolikrát to pak použije, vždycky se natáhne vlastně obchod, jakoby neukládá se vlastně ta cache toho souboru jakoby po každý použití, to ne. Vždycky se natáhne už jakoby připravený ty obchody. Teďka v 7.4, tam se učí nějaký preloading, kde právě tady tyhle ty věci, ty obchody a dáný pass i ta cache, tak se má vygenerovat na začátku, když prostě nastartuješ server a už se načíš do paměti. Tak se to dá nějak narovat, nebo si to prostě můžu představit tak, že to, co ty jsi popisoval v tom prvním requestu, kde se všechno tohle to staví, takže to si ten preloading udá jakoby toxidu prostě pro všechny ty soubory, které nastavím, aby preloadoval. No. A to ještě něco úplně jiného, to ještě nějak vím, že to funguje na 7.2 ještě a tam to funguje, až když přijde vlastně request na ten soubor. Nemá smysl vlastně, nebo minimálně jako do té 7.2 vím, že nepočítali s tím, že pokud na nějaký soubor vůbec nepřijde žádný request, tak proč ho drží v paměti. Jo. Takže mělo by smysl v rámci nějakého buildu celého toho stacku si po vybuildění, aby na to nemusel čekat potom uživatel, tak si projet prostě veškerý requesty, který ví, že budou potom. Jo. Mělo by to, jako jo. Je to doporučený pustit nějaký produkci, že? Nějaký smoke testy. Nějaký proklikávací, ve chvíli, když se ti vybildí třeba balík nějaký, tak si předtím, než to úplně spustíš tomu uživateli, proklikat to nějakýma smoke testama, nařeže se vám to vlastně nic, co nemění funkcionalitu, jenom se zobrazí ta stránka třeba, nebo se něco provede, že jakoby na pozadí, aby se vám to vybildilo, a pak to ten uživatel vlastně bude mít hned rychlý. Jinak prostě řeknete, a uživatel, to tady načte 20 sekund a... Můžeme spoustu věcí. Tam dáte nějaký jeden entry point a ten v podstatě by měl dělat to, že projde na nějakou pouze autoloader a celou plasmaku si načte, čímž naplní tu obtěž. Kompozor a teďka RFC, právě na tohle to řeší, se to jak to chtějí dělat ten pravdělí. No je spíš to, tak se to nemůže dělat nějakým side effectu, jak to třeba. Nemělo by. Nemělo by, jako úplně. Povíde. Když jsi začal tu přednášku, tak vlastně jste byli do nějakého rozhodování, vlastně pak jste to začali tohle studovat. Jo. Tak jestli máš k tomu, jako jak jste se... K čemu jste došli? Co jak se posovat, a jestli to má vůbec smysl řešit? Jo. Když už víš, jak to funguje, tak přijdeš na to, že spousta věcí nemá smysl řešit. Například hrozně oblíbená otázka, jsou rychlejší dvě uvozovky nebo jedna? To je jedno. Je to úplně jedno, je to string, pokud tam nesčítá, pokud to nekonkatíte nějakým způsobem, tam se to chová jinak. Ale do té doby, pokud máte prostě nějakou konstantu, kde to máte takhle nebo takhle, je to úplně jedno. A dá se to ověřit, zjistí se, jakým způsobem se ti vygenerují tokeny třeba, nebo jakým způsobem se ti vygenerují obchody a prostě uvidíš, že tam je string. Jo. Takže vlastně celý tohle to bylo prostě o tom načíst ty znalosti, získat a zjistit, v jaký diskuze můžeme úplně vynechat. Hodně věcí třeba return, jestli returnujeme rovnou funkci nebo nějakou proměnou, tak spousta jako diskuzí bylo o tom, ale je to rychlejší, když to returnujeme rovnou, a druhý říká, ne, je to čtivější, prostě když si to nejdřív někam uložím a můžeme si to debugovat, hlavně když si tam dáte breakpoint, je to lepší jako na vyčtení, než to pak hládat několik raz v jiný funkci. Tak přijdete na to, že je lepší ta druhá varianta, prostě si to uložit do nějaký proměný a pak si to až returnout. Protože to v performance vlastně nemá žádný význam. Jo. Jsou tam pak další věci, třeba jak funguje pole, když se dozvíte, jakým způsobem se inicializuje pole, když se inicializuje s 8 rovnou, vlastně připravenýma slotama, když to přerozíte, tak se vám to zdvojnásobí.
Tady to jsou takové věci, které je fakt pak fajn vidět, když děláte s nějakýma obrovskýma datovými strukturami, protože když máte třeba 1023 elementů v poli, tak máte jako hezky naplněný pole. Jakmile dáte 1024, tak se vám to zdvojnásobí, ale už to nepoužijete, tak máte vlastně dvakrát větší vlastně zátěž na paměť. Takže když pracujete vlastně s velkýma dávkama dat, jako si vytáhnete prostě všechno za databáze, kdy máte milion prostě řádku najednou, tak je fajn už vidět, jak to funguje. Pokud děláte něco malým, tak to úplně třeba smysl nemá, je to spíš jen o té čitelnosti. Neměl by si jako výsledek tohohle tyhletý analýzy studie v plánu napsat nějaký článek? Těch jakoby... Jo, já jsem dělal nějaký prezentace pro MOL, tady pro kluky z uloženky. Uvidíme, co bude dál. Jo. Něco, jestli to nemáš někde vystrčený, třeba slidy aspoň. O, nemám. Však, já vím, já dávám. Tam byl ještě dotaz. Co třeba ANSET? ANSET. Jako... Jo, já jsem ANSET říkal, jo, tuším to. Dokonce během to, co jsem vám to říkal, ale ještě to zopakuju teda jednou. A když se opravdu, když ho použiješ, tak je opravdu ten ANSET, ten moment, jako by tu proměnu uvolníš ty... Jo, ANSET vám snižuje ref count na nějakém zvalu. Jo, to jsem říkal, máte na zvalu, máte ref count, ve chvíli, že něco rušíte, tak máte jedničku, když ho rušíte ANSETem, tak se vám se sníží jenom o jedno. Je to z toho důvodu, že vaše proměna se může vyskytovat na hodně místech, vy potřebujete zároveň uvolňovat paměť za runtimeu, takže hlídáte, kolikrát je vlastně použita. A nemůžete ji smazat úplně vždycky na konci scopu, proto se vlastně chová i ten ref count, takže když máte vlastně funkci, jestli inicializujete proměnou a funkce skončí, tak se všechno, co je inicializovaný v rámci té funkce, může smazat v zásadě. Ale není to úplně pravda, protože PHP jsou reference, a vy, když použijete tu proměnu například ve funkci, ale pak z ní uděláte někde referenci a ta úplně někde jinde, tak kdybyste zrušili všechno v té funkci na konci, vlastně na konci běhu, tak by se vám smazala i ta hodnota a už byste nemohli s ní pracovat dál, když to byla reference, kterou jste si vlastně udělali úplně někde jinde. Proto se používá ten ref count. A proto ANSET vlastně sníží jenom o jedno, protože když máte tu referenci právě, tak je najednou použitá na dvou místech, ale jenom jednou v rámci scopu třeba funkce, takže vy zavoláte na to ANSET. Ale zjistíte, že se vám nic promění neodmazalo vlastně. Můžete používat ANSET, jak chcete, ale někde občas prostě narazíte na to, že se nic nestane. Že prostě paměti to nic neumění. Vlastně nelepší nepoužívat reference. Jo, ale ne vždycky. Zase reference není, jakoby reference nepoužívejte, pokud nutně nemusíte, ale tam to zase funguje s tím, že když víte, jakým způsobem se předávají data v rámci funkcí, když předáte nějaký obrovský pole, do nějaký funkce a s tím něco uděláte s tím polem a vrátíte si to, tak zjistíte, že když se to předává, to pole do nějaký funkce, tak se to předává by value. To nutně neznamená, že se vám vlastně duplikuje to obrovský pole. Jo? Ono, dokud s tím pracujete jenom pro čtení, tak se nic neduplikuje. Ve chvíli, když to pole nějakým způsobem změníte, nějakou hodnotu, tak se vám to celý paměti prostě přenačte, znovu se vám to celý zduplikuje a vrátíte si tu kopii toho samotného pole. Takže když máte pole, který má milion záznamů, paměti to zabírá prostě 20 mega, tak je někdy dobrý použít tu referenci, nebo to vymyslet úplně jinak. Takže v momentě, kdy tam je reference, je to předaný referencí, tak nedochází při updateu toho pole k tomu kopírování. Ne, tam se ve chvíli, když použiješ referenci, tak přesně, tak se na to vytvoří vlastně alias a modifikuješ tu původní proměnu. Jo, někdy než pole a používat nyní referencí je lepší používat objekty, protože objekty se předávají pointerem, ne referencí, ale pointerem, takže vy jste uvnitř funkce, kam si předáte objekt, schopný modifikovat stav toho objektu a vrací se vám vlastně už zmodifikovaný objekt, ale nemůžete s ním vlastně udělat nic úplně jiného, že byste si z objektu udělali novou jedničku, to vám PHP nedovolí. Ne úplně. Ten garbage collector vlastně funguje tím způsobem, že když použiješ referenci nebo objekt, tak garbage collector si tady ty předávání vlastně, tady ty předávání objekty vlastně zapamatuje, naspěte si to do nějakého pole, který vlastně čeká na zpracování potom, protože ve chvíli, když použijete referenci nebo objekt, tak vlastně už nevíte, kdy ho máte smazat z paměti, protože je někde použitý. Garbage collector PHP funguje tím způsobem, že během runtimeu
když mažete vlastně scopy jednotlivé funkcí, jobbené funkce, to se může smazat a byl tam nějaký použitý objekt, naspě se to do nějakého pole, který čeká na zpracování. Když to pole přeroste nějakou mes, tak se zavolá vlastně něco jako garbage collector, který projede jednotlivý objekty, jednotlivý pole, jednotlivý variable, které jsou použitý z referencí nebo objektama, sníží ref count o 1, protože to bylo jakoby reference na to samotný, na to samotný objekt. A pokud je u tady těch objektů nějakých 0 ref count, tak se můžete prvé odmazat. Pokud není snížený ref count na 0, ale zůstane tam nějaký vyšší, tak se nechává za běhu, prostě je ta proměna food bait. Takhle funguje garbage collector v PHPku. Jo, čili to právě míří k tomu, čemu jsem chtěl, že PHPku se teda neporadí garbage collector s cyklickýma referencema. Přesně. Na to máš samostatný vlastně garbage collector vedle, který si to přesně vedle odlída. Ale to vůbec nějak, když PHP nemá nic jako třeba ve smyslu jsou weak reference, tak je vůbec nějak jako rozumně pořešit, aby se dobře mazali, když nevím, bych měl nějakou strukturu, no, která druží reference. Jo, ono to PHP dokáže nějakým způsobem vyřešit a je to přesně tímhle tím způsobem, jak jsem popsal. On sníží vlastně na všech jednotlivých použitých zvalech, sníží refcount o 1. A to, že to je třeba reference použitá na 5 místech, to už jakoby nevadí, protože když ho na 5 místech máš to 5x, prostě refcount sníží o 1, máš 4 a nic se nestane. Ale ve chvíli, když máš prostě zaciklený dva objekty vlastně v sobě, tak je to furt 1-1 nebo 2-2. A sníží se na obou dvou zvalech prostě v tom v rámci toho běhu o 1 ref count, tak najednou oba dva ty budou mít ref count třeba 0. To nemůže ale snížit, ne? On ukazuje jeden na druhý ref, ta reference existuje, on nemá na základě čeho zjistit, že tam je. No. To umí to třeba. Umí to, no. Nějaký základní detekci. Ale ten algoritmus má, jakoby já jsem četl část, algoritmus principálně jednoduchý. Ta studie na to má asi 150 stránek. Takže... No jasně, ale ty furt budeš mít takový objekt, do kterého se vnořil objekt a voláš to z toho prvního objektu. A když na obou dvou furt snížíš ten refcount, tak víš jak, snížíš to na tom prvním, snížíš to na tom druhém a zjistíš, že tady ten se mohl vyhodit, tak se vyhodí a při druhém běhu se vyhodí ten první, protože na to odkazoval, prostě to nějakým způsobem půjde. A na konci to zahodí, a na konci to zahodí při troši štěstí všechno. Pokud ne, tak máte blbej server. OK, tak ještě nějaké otázky, funguje PHPko? Já bych jsme tam řešili, já nevím, jak to souvisí s tím, že když zapůjčíš podmínku, jako kdyby to samostatný funkce, tak se výrazně prodlouží doba toho běhu. Jo, to souvisí s tím init fcallem a samotným, protože jenom na zavolání ty funkce potřebujete asi 4 obchody. A to nejsou levné obchody. Takže ve chvíli, když se rozhodovat, jakoby, jak moc refaktorovat třeba, když chci dát podmínky někam pryč, protože jsem už to chtěl hezky zrefaktorovat, tak se to dřív dělalo. V PHPku to není úplně nejlepší nápad, protože když si přesně vygenerujete ty obchody, tohle věc, kterou vám jakoby nesoptimalizujete. Jo, to PHPko samotný neví, proč jste to tak rozdělili. Takže oni se vám vygenerují prostě obchody v rámci zavolí funkci, zavolí funkci, zavolí funkci, zavolí funkci. A na základě toho se pak něco musí províst, něco se zvrátí zpátky a vytvoříte navíc hodně struktur těch execute data do toho VM stacku, jak jsem vám říkal. Což je strašně moc jako zbytečný práce. Takže vlastně single responsibility principle v PHPku není až tak dobrý nápad. Není to úplně tak dobrý nápad, no. Jakoby je to na nějaký inteligentní celek. Ne, ne, na funkci s oddělenou podmínkou. Nemá to tak úplně smysl. Jo. Zase to musíte brát přesně, jak jsem, vlastně to vidíte, když se člověk zná, aspoň trochu, jak to funguje, co se vám vlastně na pozadí děje, je potřeba tím přemýšlet trošičku jinak. Takže takový ty metody typu has items nebo podobně, tak to je... No to blbě. Právě ti to zpomaluje. No, jasně. Ale zase hledu nějaký míry. Co se čte dobře, se dá použít jako dobrý. Takhle, ale... když se zavoláš jednou, tak je to jedno, myslím, já jsem na to přišel. Tak no. Ten bug, když jsem to volal třeba jako 50 000krát, jako tak, no. Cyklu, jako, tak byl rozdíl, jestli to běžel 3 vteřiny nebo 15 vteřiny. Jako, ale... Jo, tak to je možná i proto. Tak jo, tak díky moc.